A vy servis, dobrý den. Dobrý den, Pavel Novák, já vás zdravím. Já jsem si před časem u vás zakoupil televizi, samozřejmě to ještě v záruce, a mám tam teďka takový malinký problém, že mi začíná vypadávat obraz. Tak jsem se chtěl zeptat, jak to řešíte, když jsem to zakoupil u vás. Není problém, prakticky, jestli chcete, jsme schopni do 24 hodin být u vás doma, podívat se na to přímo u vás na místě. Pokud bychom zjistili, že to nějakým nastavením, tak bychom to dostavili přímo na místě. Pokud by byla závada přímo v televizi, tak by se musela televizka naložit a odvést přímo k nám na naše servisní středisko. Tady ta služba, že vlastně přijedete, podíváte se, to je placená služba? Ne, pokud je zboží v záruce, tak se nic neplatí, všechno máte gratis. Akorát bychom byli rádi, kdybyste našel obal třeba od televize, aby jsme to měli v čem převést, protože každá televize je jiná, takže ten obal je docela důležitý pro nás. Ten jsme schovávali, mám pocit, tak se tam to podívám. Takže to znamená, kdybyste měli teda čas, do těch... Tak si chvíličku. Takže pokud by se vám to hodilo, tak by to šlo zítra ráno mezi 9. a 10. hodinou. Jo, to si myslím, že není problém. Já se přizpůsobím, protože to potřebujeme vyřešit, takže... Takže já vás poprosím teda ještě jednou celé jméno. Pavel Novák. Pan Pavel Novák, jasně. A adresu? To Vídeňská. Vídeňská. Kolik? 52. 52 a nějaký telefon, prosím, na vás. Jasně. 732. 732. 263. 263. 501. 501. Takže počítejte, zítra mezi tou 9. a 10. se u vás objeví náš technik a pokusí se vám to dát dokupy, aby jste mohli zase fungovat. Moc krát vám děkuji, mějte se pěkně. Taky, naschledanou, pěkný den. Naschle.